Ahoj, tady Klára Ramona, já vás vítám u nového videa. A teď mi šlo vlastně téma, že se podíváme na to, co je mým úkolem v roce 2022. Tak, co je vaším úkolem v roce 2022? Tak, podíváme se, co nám říkají na nebevzatí mistři, jaký pro nás mají úkol a pak se koukneme do Ošovek. Chtěla bych vám moc krát poděkovat za podporu, za lajky, za sdílení, za odběry. Moc si toho vážím, těší mě to. Jsem ráda, že to těší i vás zjevně. Mám z toho radost. Nejsem moc technický typ, takže bohužel musíte mě omluvit. Neumím tam dávat ty časovky, já jsem prostě na to ještě nepřišla. Takže možná někdy třeba na to přijdu, ale zatím teda opravdu jako bohužel. Takže, co je mým úkolem v roce 2022 pro skupinku číslo 1, pro skupinku číslo 2 a pro skupinku číslo 3? Díváme se, co je vaším úkolem. Tak, se koupím ještě do košovek. Takže, jaký je váš úkol pro rok 2022? Je váš úkol pro rok 2022 pro skupinku číslo 1, pro skupinku číslo 2 a pro skupinku číslo 3. Tak. Ještě si tam dáme kartu emočního uzdravení. Ještě se podíváme tady do těch kartiček. Jaký je váš úkol pro rok 2022. Tak. Vidíme, co nám kartičky ukážou. Je to kolektivní výklad, jo? Je vás mnoho, mnoho energií, takže prostě, když to každému nesedne, tak to prostě nesedne, jo? Tak si počkejte na jiný výklad, nebo si vyberte jinou hromádku. Jo, je to čistě na vás, prostě když to s váma nerezonuje, tak se do toho nesnažte nacpat. A jdem na to. První skupinka bude mít růženín, druhá skupinka bude mít achát a třetí skupinka bude mít avanturín. A půjdeme se tedy podívat, co je mým, nebo co je vaším úkolem, co je mým úkolem pro rok 2022, pro skupinku číslo 1 s růženinem. Takže, co je vaším úkolem? Tak, máme tady kartu. Duchovní zákon přitažlivosti, kartu nové vidění a kartu tvořivost. Takže co je vaším úkolem? Vaším úkolem pro rok 2022 je hodně práce s druhou čakrou, čili vztahy. A je tady vaším úkolem vlastně to, abyste se dokázali na ty věci z minulosti podívat jinak, nějak nově. A uvědomění si toho, že co vyzařuju, to přitahuju. Ať je to radost nebo bolest. Jo, takže vlastně to je vaším úkolem pro rok 2022. Najít nový vidění, pohledu sám na sebe, na ty svoje zranění a omít a uzdravit ten podbřišek. Jo? To je barva prvních tří čaker, takže prostě s tím spojené věci se vám budou uvolňovat celý rok. Vy to budete zpracovávat a to je pro vás váš úkol.
prostě uzdravit ty vztahy a hlavně uzdravit vztah sám k sobě, jo. Začít se vidět nějak jinak a uvědomit si, že nemá cenu nikoho obviňovat nebo na někoho něco házet, protože všechno je ve vás a všechno z vás vychází, jo. Takže to je pro vás úkol, skupinko číslo 1 pro rok 2022. Uzdravit svoje vztahy, přerušit a zrušit všechny staré sliby, rozpustit veškeré boje, ať už máte sami ze sebou nebo s okolím, začít se dívat na věci jinak a dojít k tomu uvědomění, že vlastně všechno vychází z vás, z vašeho nitra a co vyzařujete, to přitahujete. Tak to by bylo pro skupinku číslo 1, co je vaším úkolem s tím růženínem, jo? Teď pro skupinku číslo 2 s achátem, co je vaším úkolem pro rok 2022. Tak. Je tady karta Akáša, karta Důvěra a karta Nech to být. Jo. Co je vaším úkolem pro skupinku s achátem? Vaším úkolem pro rok 2022 je to, že vy vlastně jdete v důvěře v život a věříte, že ten život vás vede správně. Jo, vaším úkolem je tady hluboké napojení se na nejvyšší moudrost v té důvěře. Jo, a vlastně necháváte ty věci být, netlačíte je, to je pro vás ten úkol. Netlačit ty věci tak, aby šly, jak vy si přejete, nebo jak vy očekáváte, jakou vy máte představu. Abyste těm věcem nechali prostě volný průběh, ať už je to jakkoliv, a důvěřovali v to vyšší vedení a v ten život, že vás vede tam, kam má a vede vás dobře. Jo? Vlastně, takže to je úkol pro vás, abyste nesnažili se mít věci pod kontrolou, netlačili to, tlačili to někam, kde máte si ty svoje představy, i když samozřejmě, co si budeme povídat, na představách je to všechno založený, že jo? Jak řekla moje dobrá kamarádka. Ale máte to prostě nechat být. Nechte to být, protože jste tady vedení tou vyšší moudrostí. Důvěřujte tomu, ať uděláte jakýkoliv krok, tak věřte tomu, že prostě jdete správně a mějte tu důvěru v ten život. To je pro vás úkol pro rok 2022. Že máte plně důvěřovat, položit se do té důvěry v ten život a poslouchat tu vyšší moudrost. Jo? Máte tady obrovský napojení a můžete vlastně jako kdyby být tím světlem i pro ty druhé. Jo? Ale netlačit. Netlačit. Jo? Nechat prostě věci, ať se dějou. Jo? Tak to by bylo pro skupinku číslo 2 s tím achátem, protože ono samozřejmě pak, když to tlačíte, tak to trošku blokujete a ono to nemůže úplně tak proudit, jak by mohlo. Jo, takže to je pro skupinku číslo 2. A teď se podíváme na skupinku číslo 3 s tím avanturínem, co je vaším úkolem pro rok 2022. Tak, tady karta Ano, karta Zpomalení a karta energie. Jo? Takže, co tady máte? Pro rok 2022 tady máte, co je vaším úkolem. Vaším úkolem je zpomalit, jednoznačně zpomalit, dát na první místo sám sebe, udržovat a obnovovat si svoji energii. Když půjdete vlastně jako kdyby krůček po krůčku, nikam nechvátat, fakt zpomalit. A máte tady Ganéšu a Ano, který vám vlastně jako kdyby
odklízí všechny překážky z cesty. Jo? Takže prostě, co je vaším úkolem? Jít pomaleji, v klidu, v té svojí energii, nestrácet tu energii pro nic, ani pro nikoho, ale opravdu si ji udržovat. A jak bych to řekla, co je vaším úkolem, je to, aby se vám tenhle rok opravdu šlo sice pomaleji, ale za to, když to řeknu, jako bez překážek, jo, bez nějakých prostě velkých zvratů, jo. Prostě možná ten rok bude pomalejší pro vás, jo, ale vaším úkolem je prostě zpomalit a užívat si to, vlastně užívat si i tu svoji energii, ten svůj klid a být v té energii, jo, uvědomovat si sám sebe. To je váš úkol, abyste vlastně byli v takové jako pohodě a v hojnosti a opravdu si to užívali a nikam nechvátali. Jo, prostě zpomalte, to je pro vás ten úkol. Zpomalit, užívat si blahobyt, užívat si klid a užívat si to, že se vlastně nic neděje. Jo, to, že vlastně máte dost energie pro sebe, když máte dost energie pro sebe, máte dost energie i pro druhý, ale prostě nikam jako se za ničím nehonit, vůbec nikam nechvátat, jít hezky pomaloučku, v klidu a vychutnávat si to, jo. Protože opravdu pro vás tady vidím ten rok fakt plný hojnosti jakýmkoliv směrem. Je to úplně jedno, hojnost nejsou jenom materiální statky, že jo. Je to i zdraví, je to láska, je to přátelství, jsou to možnosti. Prostě ta hojnost vám tady jde hodně, ale běžte pomaleji, jo? Pomaleji. Takže jo, tak to by bylo pro skupinku číslo 3. Já vám moc krát děkuju a mějte se fajn. Ahoj!